ještě jedna mapa. Pak budeme pokračovat dále, no. Já se tam nebyl teda teď. Prachy, potřebuji prachy. No to je, myslím, že ta mise, co nefunguje, to je bagnutá. Že se s ním nedá normálně povídat, s tím bossasem. Nevím proč. Prostě to nejde, no. A já prostě nevím proč. Asi nic. Ale já jsem máčkl špatně. Já potřebuji vůbec do toho nového. Do ty nový mapy. No, tak to tady provezem. Dobra, tím musím stejně mluvit. This is Bathrasen's domain. Now half-breeds. Shut your mouth, sword! Then I'm sure the... Jsi démon? Co? So dobře, no. 110 a ještě jednoho. Tohle, ale jo, ty vám je chybí ten. Vole. Dám nějaký primární nebo něco. Samozřejmě to máš. Válka. Tohle dáme třeba.
v mapě 20, no tak ten bude druhej hned. Takže. Death, rebirth, and death again. Oh, I will enjoy this. No, na řadě. Tam si už můžu jít. No, raz, dva. Dva, to je málo. Tu. I'm going. Hodně. You're mine. Musím se doufat, že to já zvládnu. Jeden si radši klepnu. Kámo, nechci, abys... Nechci, abys přežíval. Make your stand here. I call on his holy fury. No, tebe pošlem sám. Rally, troops. Pošli tebe pošlej, no. You die today. Ha, dobře, tak musím, že se to netrefí. We will be victorious. There will be no surrender. This is a spoiler talk. Co se tu zas, ale zase neslyším odpovědi, co můžeme dát, když tak jen písně. Hle, můžem, no. Já pak ale v pět musím vyzvednout. No. Mě neslyší. Takže to vlastně jedno. Co odpověděl? Pojďme sem. For the rage of our battles, your flesh is too strong. Kdo je který? Jo, tady ten. Dark Father, be with me. I will lick your wounds. Will you just? Je na táhete brka. Fire. Je to nějak. Takže jdeme. Čtyři nebo takhle čtyři. Let's move. Mám to takhle. Jde taunt. A nebo tak. Hmm.
Aha, sakra, tak nic. Walk in his light. Which block memo? Father, guide my blade. James. Whips. Iron. Co taky udělá pápa? Tak to zbylo. Our mothers are always with us. Aha. Dobře, tak jsem to zastral. Snovím zase, že to jde jenom v lani. Holy fury. Tak dobrá, jsem spodní. On the offensive for valor. Už udělal taky čau. Breaking the line. Vypačme. Quickly. Stand down. The Liberator reigns. This suffering must end. Так, видите, ещё одно. Jo, promiň. Make your stand here. You die today. The line must not break. For Mother Nevendar. We will be victorious. Wear them down. This should be fun. Jsme hotovo. Death. Death again. Do you hear that? They're every- I know we're not exactly allies with the Legion, but why are they attacking us? It doesn't matter why. If the maps are correct. No, já teďka budu hlavně muset jít zpátky. Protože... Já nemůžu dál? Ne. Ale já jsem chtěl... vylepšit. Protože... Ty vole, ten je na tom hodně bídně.
Tak, jdeme zpátky. Tak by byli všichni démoni, ne? A nejsou. Najdem rodinu. My father be praised and all that. Aviana and Orion. Genevieve. After you both. Or three choices then. I clearly chose. One of your messages won't the you could retreat, sir. Madam! There's nowhere to evacuate to. We need a bargaining. Desperate time. Will our. Act. They always. Aha, ten stejný, stejně to jenom můžeme přeskákat. Už je otočena. I serve the dark fires. Můžu udělat jeho tělo tě plošné. I call on his holy fury. Rally, troops. You die today. My body's rage. Let us savor this moment. Push me, yo. Es Sevilla. No, tak je to asi. Death again. Whips. Die, die, die. Wrath.
Quickly. You're mine. Here is your glory. You will be purged. Ne, to jsem nemusel, sakra. To bylo skoro škoda, no. Magilari, penita pio. Bones are for crushing. Voltovku nějakou. Stand down. Let's move. Kdo je na řadě? Jeden, dva, dva. A jedna. A ještě jednu. Our mothers are always with us. Father, shine a light. Mm-hmm. Make your stand here. Father, guide my blade. Aspoň takhle, motivací. This should be fun. Die, die, die. Your flesh is too soft. Move out. Sim? Stand down. The old ways must die. Pojď to do diskem, já ti věřím. Father, guide my plane. A zase mi umřel tam ten, no. For you wanted leverage? How's this? Ori, my blade. So? It is. I am the leader. I will walk into it to learn that my word is. What did he s- They're hold- A trap? At this point. Sakra, už asi nemám, ale... Nemám koho tam dát. Tam dám toho. Jenom musím to vylepšit. Takže, kde seš? Tady. Tak podál, co tady máme na vylepšení.
Tak zatím necháme, prachy nebudeme nic se na mě dobylepšovávat. Je, nemám náhodou level. Mám. Čestí. Kritická šance. Ty vole. Ty si píš. Edit. Je. Savenem. Ryan? Hi. Almost. Well, crack of a night, Ryan, but I don't... I'd say an introduction. Abby! The Liberator is... Abby. Do prčic, no. Jsem se jako, že bude se mnou. No, to jsem všichni na blízko. Skoro škoda. Die slowly, die painfully. His holy eye closes. Já si počkám, až tady budete všichni. Moje pěkný randa. An offensive. There will be no surrender. You die today. Walk in his light. Breaking the line. Holding the line. We will be victorious. Mounting an offensive. Wear them down. You'll be victorious on the offensive. Pressing the enemy. There will be no surrender. Tam nedosáhne ona. Aha, co blbci. Our mothers are always with us. Jasně, sama sobě si to tam prcí. Je tu pec teda. Will you just die? Stand down. Meet your fate. Další mrtvý.
Move out. A posunem to. Scorch the circle. You will be purged. Ten Lucy nedotrsá. Feel his wrath. I call on his holy fury. The line must not break. I will carve his sword on you. Už má písmu. Ty vole, no tak bude nic jim dělat ten se. You're done. Wow, 3 života. Moving. Scorch the future. Moc daleko. Zmetek jeden. Mounting an offensive. My father, shine a light. Father, guide my blade. Okay. Make your stand here. I will carve his sword on you. No proto. A to bylo kousek. Quickly. Die. What in the That was Ua. Any idea? When that? It's all Once a thief. Just it's a that ex Well, off the beaten path, I guess. Listen, if... Not to mention it falling... Well... Let's find... And Ua. Můžem prolíst? Interakce nějaká? I think the heat...
tu mluví někde, co ne? Zbytek si necháme zase na příště. Lehce projdem. Co bude vymlátit, vymlátíme na rychlíku. Chce bys platil. Jo. Vyšlo. Aha. Tady nic. Pierre, you live. We can share war stories. Ours. Demon ch- if- Wait. Live. I go to- Not so f- We go west. West to some known, eh? Kratka. No. Nahoře cesta. Tam je něco. Tam ještě jsem. Nevíme, co nás čeká tady. Tady nic není. Kurko dovnitř. Jsme se zpátky. To jdu správně vůbec? Nejdu do prčic. To ještě, že ten člověk jezdí na koni, bez toho koně by to bylo dlouhý, než by to prošel člověk. Ale, pak jsem to tady zapomněl. Vodíky, ty se vždycky hodějí. Nic. To je Tom? Jo, chci. A to je Demonic. Tak, a to je hlavní? Vedlejší. Aha. No, dojdeme to k té kopce. To
Tam se leze tudy, že? Asi. Tiger? My sweet... God's underwater, two puppy! Whoa, stop. We all handled that. Charming though this interrogation is. We're so busy. Do you think the story the two... And I... Actually, you just have one. I guess that makes... I'd say this makes... A thrill... Well, there... I said if not for you, Iwa would have me dead on a floor by now. Nevím, si tě chci úplně. As fun as pillow. It's been a real. Aha. Dobře, no, tak doděláme toto. Necháme to být. Come on then. His holy eye closes. My blade hungers. Into the dark. Let me inside. My father be with you. Let me inside. Into the dark. Move out. Koukejte se s váma brovem. A nic, protože... Stand down. This suffering must end. Hehe. To vypadalo, že nebudu muset to kouzlo prošli. Co? Must keep a distance. Galleon greets you. By the seasons of my body. Aim and shoot. Ho. Guide my blade. Se nemůže hýbat, no to. Feel his wrath. Co je teď? Today is a good day for a fight. I call on his holy fury. On the offensive. Death is close. Die, die, die. On the offensive. Glory and honor. Na řadě ten spodní.
Walk in his light. Father, guide my blade. Tak co dál? Make your stand here. You die today. Quickly. You're mine. Všichni jsem, ale to poslední je. Can't get too close. Mám na fin. No, a tím jsme dneska skončili. Tam je to zajímavého pro mě. Kritický štěstí si myslím, že se bude hodit hodně. Nuže, dámy a pánové, tady to pro tentokrát necháme. To děkuju všem za sledování, za like, koment, odběr na Twitchi nebo YouTube. Nezapomeňte mír v duši a vnitřní klid a zase jít někdy u DC Plus Liberation. Tak čau, gobelo, šílenci.